Takže vlastně tady to auto už mám asi 2 roky, možná 3 už to budou. A hodil jsem je akorát do rychlého laku. A pár mechanických věcí jsem udělal, jinak vlastně to auto bylo tady z nedalekého taky družstva, používali to tam. Короче, завели мы ее, все работает, вся электрика, все проводка, кузов поднимает. В общем, поехали мы в гараж, дальше будет продолжать. Wenn ich hier vorne durchkomme mit den Knüppeln, komme ich auch hinten durch. Weil der vorne ein bisschen schmaler ist als hinten. Hinten ist er breiter.